A víte, že to jde i líp? Dobrý den. Pokud vybíráte zásobní prstýnek, tak u toho postupujeme tím způsobem, že spolu navrhneme přímo originál, který bude jak nejbližší vám, tak samozřejmě, aby byl nejbližší vaší partnerce. K výrobě zásobního prstýnku je samozřejmě nejdůležitější vybrat ten správný kámen. U mě to chodí tím způsobem, že já samozřejmě vám připravím na ukázku různé velikosti, různé čistoty, většinou teda diamantu, pokud nemáte zájem o jinou barvu kamene. A vy samozřejmě si vyberete kámen, který je vám nejbližší, jak třeba se vaší cenové relaci, tak samozřejmě, aby byl nejbližší hlavně vaší přítelkyni. Zásobní prsten při jeho výběru zajímá klienta především barva zlata, jako první věc, jestli bílá, žlutá nebo růžová, 14 nebo 18 karátové zlato. Zásobní prsten je tvořen korunkou, která drží centrální kámen. A ten kámen je uchycen v 6, 4 nebo dokonce v 8 krapnách. Klasický zásobní prsten je tvořen vždy centrálním kamenem, ale nemusí být vždycky solitérní, může být ozdoben i drobnými jemnými brilianty, kteří dotvářejí tu fazonu toho prstýnku. Kromě tedy designu toho prstýnku a ceny celkově, potřebujete vědět taky velikost. Tu si můžete změřit tajně taky doma, kdy potřebuju vědět průměr toho prstínku, který se pak vynásobí písmenom pi, takže se vám může stát, že máte prsten v průměru vnitřním průměru 15x3,14 a vyjde vám finální číslo, tedy velikost. Je celkem dobrý se dívat právě, kde ten konkrétní prsten, který jste zkoušeli změřit, nosí, tedy na kterým prstem. A je celkem dobrý, když už jsme si není úplně jistí, udělat nepatrně větší prstínek, který se pak dá velice jednoduše zmenšit, ale hlavně slečna si ho rovnou dokáže navlít na prst,